Ahoj, lidé dobří. Dostala jsem dva takovéhle nádherné saláty. Ten jeden už začínám zpracovávat. Otrhala jsem listy a nechala jsem srdíčko. Takové větší, krásné srdíčko. Tyhle menší listy okolo toho srdíčka nechám celé. Tak. Ten druhý salát, nevím, tady toho jednoho bude dost. A zase se bojím, aby zbytečně nepřevadnul. No a tyhle ty listy natrhám. Stačí bohatě, stačí ten jeden salátek. Ten druhý teda dám do lednice, uvidíme, jestli to do zítra vydrží nebo nevydrží. Já jsem salát jako po obědě na mističce měla vždycky hrozně ráda. Akorát jsem měla problém to jíst slušným způsobem, takže já jsem si ten salát v restauraci nikdy nedala, jenom doma. Jenom doma v soukromí, protože pohled na mě, jak ten salát jím, nic moc. Tak, máme natrháno. Dám na stranu. Tak a uděláme si zálivku. Trocha vody. Trocha soli.
Jedna, dvě lžičky polévkové cukru. Jedna, dvě polévkové lžičky octa. Já jsem si sice nachystala metličku, ale ta není potřeba. Takhle stačí lžička obyčejná. Hezkou skleněnou misku. Já ji nemůžu najít. Kam odešla? Kdo to ví? No, tak co s tím teď? Muset spokojit s touhle mističkou. Nedá se svítit. Tak, naše velká miska, naše zálivka. Tak, máme salát z hlávkového salátu. Tady si vyndám to srdíčko. Listy okolo srdíčka. Trochu šťávy. Tak. Tak.
Máme hotovo. Náš hlávkový salát. Dobrou chuť.